nič! Levá 7, pravá 7, levá 7, pravá 5 dlouhá, 20, pravá 3! 20, pravá 3! Levá 2 výštěrk! Pravá 4 bláto! Levá 7 krát bláto! Pravá 7 krát 2 krát! Levá 7 bláto krát! 80! Levá 5 loukat! Přes horizont 20! Pravá 4 výštěrk! Pravá 4 výštěrk! 20, pravá 7 doukrát, pravá 4, pravá 6 vyštěrka, 30, levá 6 dlouhá, pravá 6, 30, levá 7, pravá 5, 20, horizont 10, most na brzdí vlna, 30, levá 6, 80, pravá 7, 40, levá 6, 60, levá 6, 60, pravá 7 dlouhá, levá 7, 50, horizont 60, levá 7, 100, pravá 7, 80, horizont na levá 4 dlouhá listí, levá 4 dlouhá listí na horizont. 100, pravá 7, 150, levá 7, 150, pozor, pravá 5 dlouhá, levá 4 tyč, pravá 5 dlouhá, levá 4 tyč, pravá 2 tyč. Pravá 2 tyč. 20, levá 4 dlouhá. 20, pravá 7. 80, horizont na pravá 6, stáhne na 5. Pravá 6, stáhne na 5. 30, pravá 3. 30, pravá 3. 50, levá 7 bláto. Dlouhá, stáhne na 6, pak na 5. Stáhne na 6, pak na 5. Míč. 30, pravá 7. 30, levá 6, vyštěrk. 70, pravá 7, utáhne na 5, dlouhá. 40, pravá 7, utáhne na 5, dlouhá. 40, levá 7, 30, pravá 4, levá 4, bláto, pravá 4, levá 4, bláto. 50, pravá 3, bláto. 20, pravá 7, 30, levá 7, 40, levá 6, 20, pravá 5, pod pláta, pozor na brzdy. Pravá 5, pod pláta, 20, pravá 4, pod pláta, 4, 4, pozor na brzdy. 30, levá 3, dlouhá, pod pláto, Leona, levá 3. 20,